Takže čau lidi, já jsem Luky a vítám vás u nového videa ze hry Forza Horizon 6 a dneska si otevřeme několik zatočení kolem štěstí a mám tady i nějaké super kola štěstí, takže si myslím, že můžeme jít rovnou na to. 15 000, to je takový horší, ale nejlepší jsou tady, když vám padne Forza Edition auto, takže to bych chtěl. A nebo jakýkoliv auto je dobrý, no. 10 000 je takový nic moc. Pak jsou tady nějaký oblečení, vám můžou padnout, anebo klaxony. A máme tady první auto z dnešního videa a to je Ford Fiesta. Takový nic moc, ale to nevadí. 5 000. Ale teď to jsou pořád ty horší kola štěstí a až se dostaneme k těm super, tak tam budou rovnou 3 věci v jednom, takže to bude lepší. Teď tady máme nějaký další auto. 5 000, tak to je taky nic moc, ale... OK, Audena, dobrý. Na to můžeme přeskočit takhle, 20 000, 10 000 a poslední normální kolo. 10 000, no, tak doufejme, že ty super kola budou lepší. OK, 2 auta a 1 klaxon, tak to je docela dobrý. Tak, máme si tady teda 3 normální teď. 15 000, já už doufám, že napadne nějaký pořádný auto. Zase nic. Aha, Audina, respekt, ale to je dobrý už celkem. Teď tady máme další super kolo. A škoda, tam bylo to Lambo, to bych celkem chtěl, ale nějaký peníze se taky hodí, tak ještě nekončíme. Já tady mám nějaká další auta, kde bychom si měli odemknout další super kola. OK, to už ní šálo, tak to teda to je hustý. Tak pojď už nějaký pořádný auto. No, Subaru, OK, dobrý. Pojď. No, OK. Porsche Macan Rally, tak to už je fialový, takže to už je lepší. Tady to už bude teda poslední a tak já dám tady 3 zatočení. 50 000. Pojď. Zase nic. Tak, poslední super kolo, pojď už. Nějaký pořádný auto. OK. 70 000, no jako ty peníze se budou hodit, už máme 850 000. Tak a poslední kolo štěstí, tak pojď nakonec, něco dobrýho. No, super van. Jo, tak tohle, to si myslím, že si zaslouží like a odběr, jako tady to auto. To jako, teď kráso, no jo. No a když už nám padlo tak super dobrý auto, tak si myslím, že bychom si s ním tady mohli dát i nějaký závod, takže to bude opravdu zajímavý závod. Já ho tady nemůžu použít.
tak když s tím nejde dát závod normální, tak bych si tady dal aspoň tady tu časovku, protože prostě tady to auto si to zaslouží podle mě. Krása, tyjo, kopečka tady. No jo. To jede bomby. Ty krásu, brzdit. Tady nespadnu nikam. Do prčic. Dobrý. Jeď, pojď. Tak, to je rychlost. Zatáčka, pozor. A teď to bude z kopce dolů, takže teď to rozjedem. Pojď. Zatáčka zase. To tady už to bude rovinka skoro. Tak tady už to snad berem. Jeď, pojď. Tyjo, to je paráda. 1,5 minuty, no to je krásný čas, si myslím. No, tak já si myslím, že z dnešního videa už to bude úplně všechno. Ježišmarja. Počkejte, já to musím překulit, to musím vyzkoušet, počkejte. No. To tam ty zatáčce, tam to musím překulit. Pojď. Ne. To je tak. Já jsem myslel, že to bylo úplně jednoduchý. Ty vole. Tak teď, kámo, jestli to nepřekulím na střechu, tak už tak nevím. Ty vole, vrať se. Co to je, kámo? No, ne. Jak to mám, kámo? No teď! Musím vybrat nějaký lepší místo. Jo, někam do hor by to chtělo. Tak jedem. Teď už to prostě musíme dostat na střechu. Já nemám ani koho někoho zatáčet. No, je to! Ty vole. Haha. Ježkovi oči. A je to. Myslíte, tady to je prostě nejlepší auto, tyhle. Ježišmarja. Ještě pojď. No dobrá. Tak, dámy a pánové, pokud tady na tom videu bude takových 20 lajků, no možná, že to je moc, tak hleďte, když mi stačí 10 lajků a když to tady bude na tom videu, tak tohleto auto vytuním a udělám z něj prostě plně rychlý auto na 3 kolech, takže dávajte lajky a já se na vás těším u dalšího videa z Forza Horizon 6. Takže zatím čau.